Je mi velkou ctí, že vlastně dneska tady v pořadu na Senáka není nikdo jiný, ne, bohužel Václav Klaus nemohl, poněvadž ještě po nemoci těžké, ale kde je úplně zdravý a dvakrát naočkovaný, nikdo jiný než prezident republiky Miloš Zeman. Takže hezký večer, pane prezidente. No, takže dobrý večer, milý Tomáši. Drazí přátelé, já vás vítám v tomto hudebním pořadu, jo, kde ABBA nikdy hrát nebude. A protože jste mě sem pozvali, tak jsem se rozhodl, že i já vám zaspívám. Jo? Takže, pane kapelníku, nastav si to. Máš to obráceně? No. Tak a jedeme. 3, 4. So close, no matter how far, you could not be much more from the heart. Forever trusting who we are, and nothing else matters, you. Děkuji vám za pozornost. Jak to vidíte, že i prezident může na stará kolena zpívat rock and roll, jo?